V rámci veřejné debaty, která proběhla minulý týden v Líšni s panem náměstkem Anderem, se otevřel i problém proluky na náměstí Karla IV. Jelikož jsme se dohodli v této koalici, že budeme řešit náměstí Karla IV. Jako jeden urbanistický celek, abychom dali náměstí podobu náměstí, tak jsme požádali, aby tato proluka byla zařazena do přezkoumaného území, zda se dá využít. Tuto informaci jsme dali magistrátu města Brna, nicméně, jak se zjistilo, tak prodej tohoto pozemku nadále pokračoval přes vůli zastupitelstva městské části. Na veřejné debatě jsme se mimo jiné dotkli tématu proluky. Pan náměstek Ander naprosto jasně vyjádřil podporu městské části v tom, abychom proluku neprodali a prozkoumali její možnost právě využití v rámci náměstí. Městská část má za cíl vytvořit z náměstí Karla IV. Klidovou zónu a proto požádala o prověření tohoto pozemku v rámci celého náměstí. Ať už se může jednat o směnu nebo jeho zastavění občanskou vybavovaností pro občany Líšně či jakékoliv další využití. Proluka podle současného územního plánu může být zastavěna i bytovým domem, což je asi nejhorší varianta. Největším problémem je dopravní napojení, které je velmi složité. Jako starosta bych velmi nerad viděl, že by bylo dopravní napojení přes zastávku MHD, což je varianta, která víceméně hrozí. Hned jak jsme zjistili skutečnost, že město nabízí proluku k prodeji, tak jsme kontaktovali nejenom náměstka pana Andera, ale i majetkovou náměstkyní paní Kláru Liptákovou, se kterou máme dohodnutou schůzku, o problému ví a než se potkáme, tak samozřejmě mám příslib, že prodej nedojde.